Výstaviště Flora v Olomouci otevřelo své brány nejen čerstvým absolventům škol a stávajícím studentům, ale i nezaměstnaným a těm, kteří chtějí změnit práci. Devátý ročník burzy práce a vzdělávání nabídl více než 50 nejvýznamnějších zaměstnavatelů z Olomouckého kraje z nejrůznějších odvětví i 30 vybraných středních a vysokých škol, o jejichž absolventy mají zaměstnavatelé zájem. Hlavním smyslem je představit nejen největší zaměstnavatele, co se týká počtu zaměstnanců v regionu, ale hlavně i spolupráci se školami, proto jsou zde odborné střední školy, které vlastně připravují budoucí zaměstnance nebo profese potřebné v těch firmách. A současně je tady i možnost pro širokou veřejnost setkat se přímo s personalisty, zeptat se na možnosti zaměstnání, případně tady nechat i životopis. Aktuálně je velký zájem o technické obory, především z oblasti strojírenství. Svářeči, nástrojáři, zámečníci, potom nám hodně, co se týká toho trhu práce, tak ovlivnil tady v Olomouckém kraji trh práce právě společnost Amazon, která nově vznikla v Kojetně, takže nám hlásili poměrně hodně volných míst, co se týká skladníků a manipulačních dělníků. Další obor, který je poměrně významný, tak jsou třeba řemeslníci. Volba, řekněme, technického nebo přírodovědného zaměření do budoucna směřuje k tomu, že my vlastně jako společnost momentálně máme čím dál tím větší technologické nároky. Celý náš život v podstatě jako se ubírá v rytmu technologií, nicméně stále klesá počet lidí, kteří umí tyto nároky uspokojovat. Například Střední průmyslová škola elektrotechnická v Olomouci zaznamenala velký zájem zaměstnavatelů o jejich absolventy. Zájem o naše studium je relativně velký. Důkazem toho je, že nám kraj letos přidělil jednu třídu navíc licea. Na trhu práce je zájem velký. Důkazem, když se budete zeptat na úřad práce, tak zjistíte, že tam není ani jeden náš absolvent, což je, řekl bych, pozitivní. Chodí deváťáci, osmáci, měli jsme tu i sedmáčka, takže se to posouvá. Dřív chodili jenom deváťáci, dneska i ti mladší se zajímají. Burzy práce a vzdělávání se postupně konají od konce září ve všech okresních městech v kraji. Poslední z nich se uskuteční 24. října v Prostějově. Kvůli povodním byla zrušena burza v Jeseníku. Aneta Lindovská, Televize Morava.